Všichni okolo běhali, já jsem loukou, chtěl jsem do bouřce, jsem spolu předpovolán. Rval jsem se, cítící a radši dokonce jsem přestal chodit do práce. A jednou takový starý děda se mě posadil říká procentů. Umíš si vůbec něco jiného, než se naštvává? Nepřemýšlel si o tom, jestli náhodou ty ostatní nemám dělat. Tak já jsem si doma vzal papír, tužku. Tak nastartuj, Sonim, ať se to opraví. Hejte, za měsíc jsem to ano? Tak zkus, jestli to jede. Může, tady se jiný vytáhne mě tady. Já si myslím, že stejná chvíle. Ať je manželka nebo bílemanko. Táto. Dívám dnes dneska naposled, že se něco. Ty to vykulantně nedomyslela. No, zrovna teď se vyznám děti. Jo, a proč? Nevěděl vůbec, že to... Jsem vám šla měřit teplotu, měla jsem to po mně. A měla to Neměla. No Burejda, no tak to oprav a znova jeď. Tak pravdu dělá vrchní sestra. Neměla. Já jsem vám šla měřit teplotu, já už mám jistotu rádi. Předtím se si přičísla vlásky, dala se si novou dávku. Tak jede to nebo ne? A tu pintu s tím teplotem, když to chtěla přikryt, už se prostě zapomněla. Tak nastartuješ. Auto.